Wow, takže čau, Martin, a vy tam u hry? Počkejme. MacPixel. Oh yeah. Je to taková klikačka docela dobrá. No prostě, nevím jak se s ní tomu moc dostal jsem se pod smousy a pak jsem řekl, ty vole, to je docela dobrý, teď se kám na trailer, na hvězdičky. No a teď když si zahrám MacPixel, mám tu free DLC, ok. Počkej. Jo. Až pak, teď dáme story mode, ok. On spadne taky debilek jeden, jdeme na to, takže máme tady chapter 2, chapter 4 a všechny díly budou mít přetočený, to si dotyčili, všechny díly budou mít přetočený a tak, a budu to každý týden natáčet. Jdeme na to, takže mám tady 3 dveře a každý den asi uděláme, já nevím jak to budeme dělat. Nevím, co stihnem, to stihnem. Save the day. Ty vole. Dobře, takže ty vole, Paradise Hotel, nevím, to mimozemšťan, jointa si dává, ok. Jo. Směje se. Jo, směje. Bum. Já přežil, tak... Aha, my tady se máme zachránit, takže save the day. Uvidíte, že tady, jo. Sekiru a rozmátíme jí hlavu. Svině jedna. Bože. Ok, jdeme dál. Čína. Buddha, jo, ok, tak. Máme tohle. A dáme mu čuchnout. Jej, to jsme dali, ne? Dali jsme to, yeah! Jo, dali jsme to, ok, jdeme dál. Musím si slyšet trošku zvuk, hodně nahlas. Dobře. Kráva. Vzít tohle a stačí to... Mně to fakt strká do prdele. Dobře. Musím ty vole. Shit, my bohod. Ok, vlak. Tohle. Naspat sem. Rozhodně kopejte do bomby. To je nejlepší, co můžeš udělat. Kopej do bomby. Ok, škola? Jo, škola. No, tak vzorujeme tohle a dáme to hezky do téhle skřínky. Jo, tam je bomba, zavřeš. A všechno v prdeli. Bože. Co to až dál, takže Paradise. Nějaký hotelix. No, takže tohle. A tečit mu to. Že rajdle. A on to vykouří a bude pokoj, ne? Jo? Jo. Jdeme dál. Jo, to je doktoris. Tak vezmeme tohle a třeba sem. To piči zase. Ok, máme tu tak jo, tak ji podkopneme ju. Ne, sakra. Ok, tak vlak, no tak můžeme vydělat třeba, že nevykopej do té bomby. Sakra, já jsem debil, stejně se to musel smáčknout. No, nevadí, jdeme dál, to je škola. Vezmeme poplach. A tak uteč, vole, uteč taky, ty debile. Nice. Ale on neuteče, to je prostě, vole, idiot. Na palícu. Dobře, tak máme tady, jo. A rozstřílím. Čo rozstřelil? Piči, co mám dělat, vole? No. Tady ten díl bude asi na dlouho, ok? Tady máš zase tohle, tak do tebe kopnu. Kopni do ní. A dám jí kost.
To je hru za ty vole. Ok, jsme tady zase, tady je Bombix, takže vezmeme TikToks. Jo. Někdy zajímá, co udělají, ale nevím. Jsme tady zase, takže... Vezmeme tebe. Tebe taky nemůžu vzít, tak vezmeme... Trofej. Dáme to klukovi. Tak dáme hočičce. Tedy nevím, kdo by tady ten nějaký nebo by tady to udělal, ale ok. Jsme v nemocnici. Rozkočíme oknem. To pomůže, chlapče. My jsme kejse. Ok, zase to je to věc, takže... Že to pomůže. Aha. Dobře. Jsme tady zase, takže jsme u vlaku. Jsme tuhle věc a dáme mu dětkovi. Co dáme jemu? Ono mě kope... karma, vole. Oh yeah, ale vlastně tak ty to nesmíme posrat. Takže co teď? Pojď, máme 3. Bonus round, ok. Co tady jako? Co tady? My jsme tadyhle, ok, tak vezmeme tohle, co leží třeba, nebo vezmeme tohle. Kopneme. Dobře? Tak nic.